Natáčet. Dělej ty sebevrahu. Hej, bacha, Honzo, nevidím přes tebe. Ježíš, a jo, to nic není, když to vyděláme. A tak skočíš nebo ne? Skočím. Tak skákej, vole. Jo? No, už natáčím, vole. A dělejte, natáčím v kuse. A už mi bolí ruce. Kurva, jak jsem si dal do té prdele. Jsem neskočil do sněhu, vole, já jsem skočil před to. Dělej, já furt natáčím. Jo? Hoď ho na ní. Dělej. Ještě připrav pro Honzu jednu várku. Já ti to dám trochu zahrát. No, dobrý. No, ty vole. Já chci taky, ale počkejte, pojďte někdo natáčet. Tak jo, chci kameru. A natáčím furt, jo, nevypínám to, Láďa má velkou paměť. Já vím. Ty tak mi to pošli, Láďo. Já to chci taky. Já to mám bratři. No to ne... Jo?